Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem Xero a v dnešním videjku bych vám chtěl slavnostně uh, oznámit letošní ročník Global Blitzu, i.k.a. Global Blitz 2022. Global Blitz, pokud by mě někdo nevěděl, jedná se o největší český komunitní turnajový event uh, za několik let. Uh, Global Blitz má tradici už někdy od roku 2017 nebo 2018, to znamená, bude to už nějaký pátý nebo šestý ročník. No a letos to vypadá, že to bude zatím jako největší, minimálně co se price poolu týče. Hodně velká část z vás, nebo určitě dost lidí z vás, už nějakým způsobem Global Blitz tady u mě na YouTube zaregistrovalo. Ať už v roce 2022, kdy jsem komentoval, kdy jsem kástil velkou část her nebo z nějakých předchozích ročníků, myslím 2018, kdy jsem, myslím si, že i sám hrál. Uh, letos teda hrát nebudu, ale byl jsem uh, osloven opět po několika letech, tak bych nechtěl právě streamovat a kástit uh, tady ty herní dny. Tyhle ty streamy vždycky měly opravdu obrovitánský úspěch, přišlo na ně strašně moc lidí, uh, na finálové hry přišlo vždycky fakt hrozně moc lidí. Už v roce 2020 jsem měl 250-300 lidí na streamu uh, na finále, Myslím si, že by to mohlo být letos opravdu velký a samozřejmě tímhletím videem, nebo účel tady toho videjka je tak nějak vám na, říct vlastně, že tady ten event bude, kdy bude, jak se můžete registrovat a samozřejmě taky popromovat ten event jako takový tady na mém YouTube. Jedná se teda o největší český komunitní turnajový event, jak, jak už jsem řekl, s letošním price poolem nebo budgetem na price pool. Tady se píše na Discordu 15 000 korun ale já už jsem dostal dneska info, že ten budget už je přes 20 tisíc. Tím pádem reálně vítězové přijdou z docela, nebo odejdou z toho turné s docela namaštěnýma kapsama. V popisu jinak budou všechny potřebné odkazy, jak na Discord, tak na pravidla, tak na soupisku. Je to hodně, vezmu to jenom velmi v rychlosti, všechny potřebné detaily. Je třeba, abyste si potom detailně nastudovali sami, Třeba někdy po tomhle videjku nebo před registrací, protože jich je opravdu hodně. Ale když si to tak uh, schrneme, registrace je otevřená od uh, včerejšího večera od 20.00 do 9.11., což je středa, uh, do půlnoci. Uh, do této doby, <coughs> moc se omlouvám, do doby máte možnost zaregistrovat svůj tým. Svůj tým můžete zaregistrovat z maximálně 13 hráčů na soupisce. Maximálně dva hráči z, jí, z jiného klanu. Jakmile budete mít sestavený tým, tady dole na Discordu je růmka Pevná registrace a tam je potřeba vypsat v nějakém takovém takovém formátu váš tým, kapitána a všechny účastníky toho turnaje. Kdyby tady byly nějaké nesrovnosti, nějaké změny, nějaké suplování, tadyhle. V těch oznámeních na Global Blitz Discordu máte vždycky označení člověka, který ho kontaktovat ohledně daný problematiky. Takže dotazy. Tady Mary Bloody Soul, co se komentování týče, pokud byste například měli nějaké zkušenosti s komentováním, byli hodně výřečná, zároveň měli trošičku knowledge třeba o Blitz nebo o kompetitivní Blitz scéně. Máte tady člověka, komu napsat, kdybyste chtěli přispět i z nějaký vaší vlastní kapsy do celkového price poolu. Je tady člověk, komu napsat. Uh, Čili odkazy budou v popise. Uh, já jenom tady v rychlosti ukážu. Uh, Tohle to jsou pravidla. <coughs> Pardon, já jsem nachcípaný. Tohle jsou pravidla. Uh, vidíte, že jsou hodně dlouhý, hodně velký. Uh, nemám šanci to tady projet celý, takže bude potřeba si opravdu to detálně nastudovat. Uh, je tady info od vedení, po administrátory, zpráva týmu, týmový komunikace, nějaká, nějakým způsobem chování niky, šérování účtů, tresty, propozice a td. a Je tady to hodně, opravdu je potřeba si to nastudovat. V popisu taky najdete soupisku Tahle ta soupiska platí právě na ty data, o kterých jsem mluvil před chvilkou, AK 11. 11. až 13. 11. to bude první herní víkend a 18. 11. až 20. 11. to bude druhý herní víkend. Budou teda, bude ta 6 herních dnů, pátek, sobota, neděle a takhle dva týdny po sobě. v tady ty hodiny. Začátek bude 19.19.30, končit, Samozřejmě konec záleží na tom, kolik her se bude hrát, jak rychle daný týmy odehrajou klání mezi sebou. Předpokládá se konec do půl desátý, maximálně desátý večer. Map pool je už tady zveřejněný. To, jak funguje ta soupiska, to si musíte už potom sami, sami nastudovat. Takže pokud máte nějaký svůj tým, pokud hrajete turnaje a chcete nějakým způsobem se zapojit Chcete se třeba pokusit vyhrát tady ten turnaj, ten budget tam bude opravdu spicy, tak se nezapomeňte registrovat. Určitě se registrujte, registrujte máte na to čas až do 9. listopadu, i do středy. Ještě jenom se tady podívám, je to středa, je to 9. Byl jsem taky oslovený, jestli bych, nebo jestli by Touch Gear zasponzoroval tady ten turnaj. Samozřejmě, mil rád, takže mimo tady ten Price Pool budou i, budou i touchgeary pro nějakým způsobem vítězný týmy. Asi ještě vyřešíme detaily, jestli je jenom třeba pro první vítězný tým nebo pro dva. Každopádně uh, i touchgear bude oficiální letošní sponsor tady toho turnaje. Uh, kdybyste měli jakýkoliv info, uh, neváhejte se obrátit právě na ten Discord, uh, na kompetentní lidi k dané problematice. Uh, můžete se ptát i tady do komentářů a případně já to video linknu někomu z těch uh, adminů, ti admini možná uh, poprosím, jestli by třeba mohli někdy do těch komentářů kouknout a případně zodpovědět na, na ty otázky sami. Uh, protože já nejsem organizátor, já uh, jsem byl oslovený celý týden zpátky, jestli bych uh, nechtěl komentovat, jestli bych nechtěl streamovat. Uh, všechny ty pravidla, všechny ty detaily byly udělan mě. tudíž nemám úplně největší knowledge nechci tady úplně mystifikovat, opravdu pokud máte nějaký detaily, pokud jsem něco nezmínil, tak buď si přečtěte všechny potřebné růmky, pravidla na Discordu, i na webu, i tady soupisku, anebo právě se obraťte na nějakého kompetentního člověka. Věřím tomu, věřím tomu, že to zvládneme společně udělat obrovský, ty dva roky zpátky. Dva roky zpátky jsem měl na finálových zápasech na streamu 250-300 lidí. Dva roky zpátky jsem měl tisíc 000, 000 odběratelů. Takže myslím si, že to bude opravdu obrovský. Pevně věřím tomu, že mi tomu pomůžete. Pevně věřím tomu, že se hodně z vás zapojí. Takhle. Vím, že. Teď jsem si vzpomněl, v předchozí ročníky se uh, řešilo se to, že se třeba některý týmy nezapojili, aby neudělali ostudu nebo nějakým způsobem, aby něco. Uh, třeba, že se přihlásil nějaký dobrý tým a, a řekli si, a ah, to nemá cenu. Cenu to má ten turnaj, ačkoliv tam je letos opravdu pěkný price pool. Ještě jednou, uh, aktuálně tady už to je přes 20 tisíc korun plus uh, sponsoring touchgearu. Ačkoliv je tady už vel, velmi pěkný price pool. Tak, uh, hlavní smysl tady toho komunitního turnaje je prostě zahrát si. Zahrát si, sehnat nějaký kluky, nebo slečny, to samozřejmě záleží. Uh, natrénovat si trošku a uh, užít si ten gameplay, užít si uh, český event, uh, českou soutěž. Uh, kouknout se na streamy, zafandit si vašim oblíbeným týmům. Myslím si, že to je ta hlavní náplň toho turnaje. Uh, takže pokud máte svůj nějaký klan... Určitě se neváhejte připojit, určitě se neváhejte zaregistrovat, nastudujte si pravidla, nastudujte si všechno potřebný. No a já se na vás budu moc těšit toho 11. 11. kdy začíná první hrací den. Všechny odkazy, všechny odkazy na streamy tady z toho turné budou linknutý určitě na Global Blitz Discordu, kam taky určitě, určitě joiněte odkaz v popisu, na Xero Discordu, u mě na Instagramu, bude to promovaný úplně všude. Takže pokud aspoň trošičku sledujete dění kolem mě, anebo Global Blitzu, tak uh, o to nemůžete přijít. Budu se na vás těšit, doufám, že se tě, těšíte i vy, doufám, že Global Blitzu pomůžete s účastí. Ještě jednou tady dole v růmce, pevná registrace, předběžná pevná registrace, tady si vytvořte svůj tým. No a já se na vás ještě jednou budu těšit toho 11., teda 11., 12., 13., 18., 19., 20., si to snad pořádně užijeme. Děkuji moc krát Global Blitzu za tady tu příležitost kástit, kástit uh, jejich turnaj, je to docela i pro mě velká příležitost a myslím si, že tady bude opravdu hodně lidí uh, a tak. Děkuji ještě jednou, uh, určitě se připojte a my, si, my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu, anebo pokud nekoukáte na můj content a jenom uh, jste sem přišli jako kvůli Global Blitzu, tak se vidíme toho 11. Díky moc a zatím ahoj.